Dobrá. Vezmi si. Tak. Buďte u Veroniky. Buď Adélko, pořádně, jo, ať se to neplete. Tady jsou 4. Adame, Zostek Adamovi. Takže. Počkej, Zostek Adamovi a ostatní. Tady ty 4. Jdem. Počka, tady je, jasně, pozor, počkej, ale tady máš. Takže další 4. Kdo jsou 4? Vy jste 4. Tady jsem Honzika a Olivesky. Takže počkej, jasně. Počkej, Valdio, počkej, takhle. Tak. Tady jsou veliký, tady jsou menší, tady jsou úplně malý. Kdo je čistá? Veliká, tam si uvecné. Počkej. Tam potřebujete tady 2. Tady jsou ještě boje, já vím. Tady počkej, tady jsou klíčky, aby bylo vidět, jak jsi velká. Trudně se noro, jo? Jsou klíčky. Tady jsou sami veliký. Ano, je tam. Tak, tady máme světlé triko. Teď? No a poslední tanečník v modrém triku se Spidermanem. Tak, pojď ke mně. Pojď, ty postupuješ do dalšího kola. dobře, a pokřik. No tak šup. Podotánka, osmička, bude to jednička. Hezký, pěkný. 5 bodů.